Ári, skutečná Ári, ukážu ti, že umím vést. Akali, prosím, poslouchej mě, máš navíc. Temná hvězda? Konec? Co tím myslíš? Přijít o přítele. Mrzí mě to, Eko. Nepřála bych to nikomu. Ezreali, nech si ten svůj šarm pro sebe. Co se stalo? Jak? Tohle musím zastavit. Dobře, Jano. Já z tebe tu moudrost vymlátím. Vím, že ti na tom záleží, Jinx. Lux mi to řekla. Proč to skrýváš? Lulu, tvoje hvězdné světlo je speciální. Tak ať září. Lux, viděla jsem, jak jsi porazila soumračnou hvězdu. To mě zkoušíš? Pomsta nekončí dobře, Sarah. Ty to víš. Nech moje přátelé na pokoji, Morgano. Tohle je mezi námi. Niko, ty žiješ? Mám tolik otázek. Jak se daří tvé žábě? Nílach, takhle nám chceš pomáhat? To mi vyhovuje. Dobrá, legrace už bylo dost. A teď vstávat. Když vyhraju, Poppy, ty budeš hrdina. Quinn, musíš to nechat být. Teď jsme strážci. Pořád máš naději, Rakane. Já vím, že ano. Bolest a hněv, Rel. I to může být zdroj síly. Ukaž mi to. Sono, ráda vidím, že jsi venku. Zahraj mi něco. Sorako, neboj se posloužit svým hvězdným světlem dobru. Co máš v plánu, až to skončí, Syndro? Povídej. Talio, vím, že je toho moc, ale nemusíme se hádat. Pomůžu ti. Urgote, proč? Xayo, nás opustíš, ale Rakana ne. Přiznej si to. To jsi ty, soumračná hvězdo. Tvůj chaos skončí teď, tady a navždy. A nevstávej. Dobrá trefa. Super. Akali, ne. Takhle to dopadnout nemělo. Noční můra. Nic víc. Ne. Ne, to nemůže být pravda. Ty nemůžeš být pravda. 15. Působivé. Začíná to dobře, Ino. 5 zářezů. To není zlé. Je konec, Morgano. Skončila jsi. No, nějak jsem tě probudit musela. To jsem netušila. Najdu Xayu. Hned. Omlouvám se. Temnota. Musela jsem ji zastavit. Syndro, jak jsi nás mohla zradit? 10 zářezů. Jsem dobrá. Nepolevuj. Vedeme si dobře. Pokračuj. Boj ještě neskončil. 20. Měla bych to přestat počítat. Ale stejně, Urgote. Proč? Rakan v tebe věřil. Vždycky v tebe věřil. Zoe, i kdyby byl náš osud spečetěn, ty ho nezničíš. Tak další. Na odpočinek není čas. Přijdou další. Hezky. Další dek zemi. To nebylo hezké, ale beru. Muselo to být. Je to pořád stejně těžké. Zkuste to ještě jednou. No schválně. Takhle dopadne temnota. Já tě zničím, barone. Jsi ve svém živlu, draku. Ale já taky. Ha! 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 Nezapomeň odkvákat přísahu. No, aspoň Ině to přišlo vtipné. Každý drahokam je strážce. Bojujeme společně, stůj co stůj. Ale no tak, Ino, to vůbec nebylo strašidelné. Akali, vím, že jsem byla odtažitá, ale věř mi, tohle zvládneme. Společně. Strážci, za mnou! Hvězdní strážci už nejsou tajemství. Tak jim ukážeme, co jsme doopravdy zač. Tak fajn, týme. Žádné rozptylování, žádné chyby. Z města nevycházím často. Je to fajn. Nikdo mi to nesmí zkazit. Drž se, Ino. Nepřátelé jsou silní, ale my budeme silnější. Ino, vypadá to, že máme společnost. Já mířím, ty střílíš. A Ina taky. Jsem tady, jsem připravená. Takový nepořádek. Neříkej to tátovi, ten... Toho teď má hodně. Prostě náctiletá holka s kouzelným králíčkem, co střílí hvězdné světlo. Nic nového. Ári, Lux a spousta dalších. Ti vydláždili cestu. Jejich odkaz žije ve mně. Jsem hvězdná strážkyně, takže se mi splnilo přání. A ty ostatní? Za ty bojuju. Jelikož jsem vůdce, všichni vidí všechno, co dělám. Je čas ukázat jim, proč si mě první hvězda vybrala. Čím víc zla zastavíme, tím víc zachráníme lidí. Stojí to za to, ať to stojí cokoliv. Tahle moc neslouží jen k boji s temnotou, slouží i k ochraně těch, které mám ráda. Ostatní hvězdy mě volají. Jdeme. Osud je zvláštní věc. Tak nějak si tě vždycky najde.
To jsou vážně oni? Měla bych jít. Vrátím se. Bolí to víc, než jsem čekala. Ale jsem vůdce. Nemůžu ustoupit. Takhle se učím. Snad se mi to tentokrát povede. Díky, Ino. Já věděla, že je na tebe spoleh. Hvězdné světlo! Ke mně! Zapadlé! Kde jsi? Já tě dostanu. No tak, no tak. Tady jsi. Označuju. Zaměřuju. Sakra. Těsně. Kde mám posily? Pozor. Přeskupit. Pozor. Hned tam budu. Mnohem lepší. Dobrá. Jdeme na to. Díky. To jsem potřebovala. Hele, medovka. Tu máš nejradši. Broskvovému ledovému čaji se to určitě nevyrovná. Zpomál, nech mi taky něco. Kali, pořád tě, postarejte se o to. Není mi moc dobře. Tady něco změním. Musím, nejsem sama. Nebojím se. Přímo hleď. Pořád věřím v první světlo. Hezký den na záchranu světa. Přátelé, rodina... Další důvody nepotřebuju. Dospět znamená najít si vlastní naději. Chtějí boj? Já jim dám boj. Už jednou jsme temnotu porazili. A dokážeme to znova. Hvězdy společně osvětlují vesmír. Ještě pořád je čas to všechno napravit. Bojuju, aby ostatní mohli jasněji plát. Pravidlo hvězdných strážců číslo 1. Nikdy se nevzdávej. Mise především. Žeň se vpřed. Nikdy neváhej. Přísaha je víc než jen slova. Je to slib. My strážci čelíme svému strachu. Držíš se, Ino? Fajn. Teď. Nebudu jen tak přihlížet. Nesklamu. Kde pak? Sežehni je. Mě nezastavíš. Nažer se hvězdného světla. Na tohle jsem trénovala. Tvrdě do nich. Jiná možnost není. Máš poslední přání? Spoléhají na mě. Ině se nelíbíš. Za první světlo. Na ně, Ino. Tohle znamená válku. Dost bylo temnoty. Nikdy jsem tě neměla ráda.